Tři přípravné třídy na základní škole Petlerské jsou určeny primárně pro děti s odkladem. Od roku 2019 i pro děti pětileté, nebo na základě doporučení školského poradenského centra a pro mimořádně nadané děti. Cílem je rozvoj sociálních dovedností, podpora rozvoje řeči a komunikace, rozvoj jemné motoriky a grafomotoriky, podpora kognitivního rozvoje a individuální přístup v přípravné třídě je maximálně 15 dětí. A na co se mohou těšit děti v tomto školním roce? Plavání, bruslení, kulturní akce, spaní ve škole a na školu v přírodě.